Kdo to vymyslel, tu kuponovou privatizaci? No, říká se, že by. No, byli jsme, já vím přesně, kde to bylo a jak to bylo. Bylo to v tom únoru na zámku v Kolodějích o polední přestávce. Jsme s Dušanem Třískou chodili po parku a říkali jsme, jak bychom to udělali. A tam jsme přišli na tu kuponovou privatizaci takovou úvahou, v podstatě jednoduchou. Na jedné straně jsme říkali, jak postupovat, když toho majetku je tak obrovské kvantum. Víte, že na rozdíl od jiných socialistických zemích bývalých NDR, Maďarsko, Polsko, u nás to znárodnění bylo 100%. Tady nebyl žádný soukromý sektor, každý poslední trafika na rohu plnil státní plán. Že jo? A na druhé straně vůbec téměř žádný úspor, žádný kapitál domácí. Tak jsme říkali, že to je jediný možný ten majetek nějak rozdat. A říkali, no jak rozdat, to se řekne, a jak? Tak jsme si vzpomněli na potravinové lístky, protože já jsem ještě generace, která je pamatuje. Takže lidi dostanou nějaké kupony jako potravinové lístky a tou cestou jsme přišli na tu kuponovou privatizaci.